čokoliv, dělám si tam další video a dneska budu dělat opening Kinder Joys. Ukaž Joy. číslo. Je to číslo 39 S1. Lidi, omlouvám se za špatný záběry. Tak jo, jdeme A na ještě to. špatnou kameru. OK, rovnou jsem už otevřela. Čokoláda. Tak jdeme na to, lidi. Já budu mít schválně zavřeně oči a ty mi nic nebudeš říkat, OK? Nebudu. A schválně já ho... Okay. Otevři. Proč slyším Nikolase? Tak a fakt nic neříkej. Jo. Je to upside down? Jo, Jo? jo, Fakt, jo, nekecáš. kecám. Je to... No, Už koukni. Ne. To jsou 3 kousky. No, To je Demogorgon. ne. Nechápu. Hm. Hopr. OK, takže tohle je part 2. Ještě já jsem koupil jedno. Taky nic neříkej, ty. I když to je furt stejný video, akorát jsme mezi tím byli koupit ještě další. Jo. To je to zlatý? Jo, Tak jedeme na to. ty kokos. A tam Villa! Upside down! ticho. Will, where are you? Ukaž nám to. Kámo. Si děláš srandu. To je Demogorgon! Jo. Vekra! Takže lidi, my se loučíme. Čau.